Jak upravit fotografii siluety v libovolném editoru, tak přesně o tom je tohleto video. Vítejte u něj, jmenuji se Pepa Cvrček a pokud vás i zajímá, jak takovéto fotografie vyfotit, tak pod videem najdete odkaz na můj blog fotografa, blogfotografa.cz, kde najdete článek, v kterém vše podrobně popisuji. Tak a teď už pojďme na úpravy. Pokud jste vyfotili fotku do formátu JPEG a trápí vás, že ta silueta není úplně dokonalá, tak si vyvolejte nástroj křivky, to umí každý editor, a levý spodní bod posuňte takto jednoduše doprava. No a všechny tmavé pixely byly nahrazené černými. Takhle je to jednoduché. A pokud jste fotili do formátu RAW, tak stačí posunout jezdec černá takto doleva. A pokud by to bylo stále málo, využijte i jezdec stíny a ten posuňte také doleva. Je možné, že v jiných editorech budou tyto jezdci nazvaný trošičku jinak, ale s tím se určitě hravě poradíte.